Jsi poslední dobou nějaký divný. Skorumpovaný fízlové mě zabásly všechny spojky. Ale víš, že se to vždycky nějak vyřeší. Možná máš pravdu. S takovým ksichtem můžeš jít příště rovnou za fízlama. Když já na tohle nejsem. Jak nejsiš? Teďka děláš pro mě, takže budeš dělat to, co ti řeknu já a budeš to dělat dobře, rozumíš? Padej! Un peu compliqué, je n'ai aucune idée comment le faire. Repose-toi à un moment, j'en livre conscient, ce sera clair. J'ai compris tous les pas, le reste est à toi. Jsem přemýšlela, kluk by mohl být Sebastian a holka Kačenka po mně, co myslíš? Bude to František. František se mi nelíbí. Ale jo, bude to František po dědovi. Jsi protivnej. Jo, potkala jsem tvoji mamku dneska před obchodem. Říkala, že by nám když tak pomohla s penězma, jak jsme potřebovali. Já nepotřebuji, aby mě matka pomáhala s penězma, já se o sebe dokážu postarat sám. Jo? A co teda ten tvůj biznis? Naposled, co jsme o tom mluvili, tak to bylo pěkně v prdeli, ne? Víš, kolik toho potřebuje dítě? Ale jo, od té doby, co pro mě dělá Hynek, je to docela dobrý. Docela dobrý, Hynek, jo. No, Hobbit tě stejně dostane do Mordoru. Jo, možná, ale nepodělám. Nesmaž tolik. Na srdce. Co je? Hele, je to Hobbit. Sorry, Toma. Já nerad. Pojď sem! Kurva, pojď sem! Tak to vyklop. Nemůžu za to. Bylo to šmelo.
Sebrali mi všechno. Do prdele! Kurva! Kurva! Kde mám teďka asi sehnat prachy, vole? Prdele! Úžasné myšlence, která se zde měla rozjet. Spočívala ve změně způsobu vykonávání těch nejnebezpečnějších zločinů. To byla moje chyba. Pojď, budeme se projít. Chtěl znát Jo, co já? Ty zůstaneš tady. To jsi dobrý. Tak jsme popsali jedince, který měl tyto jakési charakter. Jak ses mohl nechat okrást? Jsem ti řekl, že za to nemůžu. Nemůžeš, jsi mohl zdrhnout. Zdrhnout. Mám pomalý nohy. Hovno pomalý nohy, seš srap! Tebe mi okradla i moje 3letá sestra. Ale hovno. Vidíš tu ženskou? Co s ní? Běž a zmlatí. Proč bych to dělal? Běž! Táhni! Dobře, vole. Dobře. Jejku, co tady děláš?